Dobrý den, dobré odpoledne. Vítejte u předposledního webináře projektu SIPO pro letošní školní rok. Dneska se opět zaměříme na prvostupňové vzdělávání, jako ostatně již tradičně, a zajímat nás bude vzdělávání žáků s odlišným mateřským jazykem, těch žáků, kteří mají jazykovou bariéru. U živého vysílání dnešního webináře projektu SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů, vítám Zuzanu Janouškovou. Dobré odpoledne, dobré letní slunečné odpoledne. Dobré odpoledne všem. My se dneska zaměříme na žáky, na práci s žáky na prvním stupni základní školy, kteří mají jazykovou bariéru. Buď česky nemluví vůbec, anebo jenom z části. Nejedná se jen o ukrajinské děti, ale mé dotazy budou směřovat právě v souvislosti s aktuálním děním i na ně. Vy pracujete ve společnosti Meta, to je společnost, která právě vzdělává pedagogy a nejen pedagogy, co se týká práce s žáky s jazykovou bariérou. Je toho více, poskytujete semináře, vytváříte různé vzdělávací podklady, materiály, organizujete setkávání. Možná byste informace některé doplnila, ale mě by zajímalo, jestli v té aktuální situaci, kdy v únoru začaly chodit do našich škol právě ukrajinští žáci a studenti, se pro vás mnohé změnilo a co se změnilo, jak jste na tom, jak to zvládáte? Tak asi různě jak kdo a jak v které sekci. Například v našich sociálních službách se musel zdvojnásobit počet pracovníků, pracovali v terénu, v KACPU, vedli jsme nebo organizovali jsme dětský koutek a tak dále. A vlastně to všechno vyžadovalo velkou operativu, kdo kde má být a tak dále. Nicméně v současné chvíli jsme museli i sociální poradenství pozastavit, protože denně chodí desítky žádostí s podporou nebo žádost o podporu při zařazování dětí do škol, ohledně kapacity škol a tak dále. Tak to bylo v sociálních službách a my v pedagogické sekci jsme denně poskytovali poradenství učitelům ohledně materiálů, jaké materiály využít. Museli jsme se vlastně i zorientovat v tom množství nových materiálů, protože vzniklo spoustu nových materiálů přímo pro ukrajinské děti. Hodně dotazů směřovalo na začleňování do výuky, takže v tu chvíli jsme vytvořili nějaká metodická videa, vytvořili jsme materiály do adaptačních skupin, různé materiály pro práci s klimatem třídy a tak dále. A třetí část naší sekce je vlastně nějaké jednání s ministerstvem školství o tom, jak ta jazyková příprava a podpora bude vypadat od září. Když jste u toho ministerstva, tak i v této turbulentní době myslíte si, že ta aktuální, jakkoliv je nešťastná situace, může prospět budoucímu ukotvení problematiky, nějak pomoci vlastně? My vlastně v to velmi doufáme a vlastně se stalo z toho tématu, který tady my razíme 15 let, tak se to stalo tématem číslo 1. A děti a žáci s odlišným mateřským jazykem jsou téměř v každé škole a všichni se musíme naučit s nimi pracovat a spousta lidí se vlastně přeorientovala na výuku češtiny jako druhého jazyka. Začalo je to zajímat jak v rámci dobrovolničení, tak i potom lektorování. A tak věříme, že, že nám to pomůže, nebo nejenom nám, ale že prostě to téma bude důležité. A uvidíme, jak se s tím vypořádají instituce. My věříme také za projekt SIPO a Národní pedagogický institut České republiky. Vám velmi budeme držet palce. A vy jste zmiňovala hodně materiálů, které máte na svém webu, konkrétně na webu inkluzivniškola.cz. Předpokládám, že i některé dneska představíte. Zaměříme se na výuku češtiny jako druhého jazyka na prvním stupni základní školy. Pro teď děkuji, poprosím o nasdílení prezentace a s vámi účastníky, pokud bych se neviděla zítra, protože to bude poslední webinář tohoto školního roku, budu se těšit na viděnou. Zahem webináře bude jen tak stručně, co vlastně ta čeština jako druhý jazyk je.
v čem je to jiné od vyučovacího předmětu český jazyk, a velká část webináře se bude týkat vzdělávacímu portálu Inkluzivní škola CZ, který právě v organizaci METE spravujeme, kam přidáváme různé materiály. A jaké materiály jednak pro výuku češtiny jako druhého jazyka můžete využívat, tak vám také ukážu, jaké materiály lze využívat v předmětech prvního stupně. A s tím souvisí i jaké principy práce s žákem s odlišným mateřským jazykem lze uplatnit. Veškeré ty doporučené postupy k výuce češtiny jako druhého jazyka, ty typy na materiály, jsou obecně využitelné pro jakékoliv nově příchozí děti a žáky s odlišným mateřským jazykem, nicméně v souvislosti se situací na Ukrajině spoustu materiálů také vzniká přímo pro ukrajinské děti. V čem se právě liší ten vyučovací předmět český jazyk od předmětu čeština jako druhý jazyk, to nejlépe uvidíte na ukázkách z učebnic. Tady můžete vidět učebnici pro ročník 3 a 4 z nakladatelství Fraus, kde na první pohled vidíte pravopisné cvičení, doplňování měkkého, tvrdého i nějaké upozornění na výjimky, a v té druhé ukázce vidíte i přehled skloňování, všech 7 pádů s pádovými otázkami a všechny tvary. Oproti tomu učebnice češtiny jako druhého jazyka, tady konkrétně Domino, český jazyk pro malé cizince, tak tam můžete vidět trošku jiný způsob. Vidíte tam základní slovní zásobu, tady konkrétně školních pomůcek. Můžete tam vidět propojenou gramatiku ve smyslu rozdělení těch školních pomůcek k rodům, jestli je to mužský rod, ženský rod, střední rod, na základě i toho přiřazení zájmenu můj nebo moje. A na té druhé ukázce můžete vidět i zase další propojení v tématu, a to s pádem, s čtvrtým pádem v komunikační situaci, prosím tě, půjč mi tušku, protože taková situace vyžaduje používání čtvrtého pádu. Takže to, co se děti učili v jedné z předchozích lekcí, kdy rozdělovali slova k rodům a uvědomili si, jaké mají koncovky, tak v nějaké z následujících lekcí už ten rod využijí k tomu, že slova, která nám končí na A, se v té frázi prosím tě, půjč mi tušku, budou měnit a ta koncovka bude U. Tak to je takové malé shrnutí toho, v čem se liší český jazyk a čeština jako druhý jazyk. Protože ten náš webinář se jmenuje Materiály a aktivity a typy, tak bych vám ráda představila portál inkluzivniškola.cz, který spravujeme v organizaci META, a najdete tam opravdu velkou spoustu informací od začleňování dětí, přijímání dětí přes veškerou legislativu, financování kurzů a adaptace a tak dále, i další informace například ke komunikaci s rodiči, komunikaci s dítětem, tak ten portál je opravdu natolik plný těch informací, že vám tady stručně udělám takový vhled do toho, abyste se tam nestratili. Nejprve nás bude zajímat záložka čeština jako druhý jazyk, protože nově příchozí děti se potřebují nejprve učit češtinu jako druhý jazyk. Potřebují se naučit různou slovní zásobu v tématech, potřebují se naučit právě komunikační situace ve škole, kdekoliv ve městě, a pak teprve se mohou
dál učit v těch předmětech. Takže začínáme tou částí čeština jako druhý jazyk. Když si kliknete na tu žlutou záložku čeština jako druhý jazyk, tak se vám objeví takovéhle, my tomu říkáme dlaždice, kde krom dalších informací ohledně jazykových diagnostik, metodik, tak nás v tuto chvíli bude zajímat záložka učebnice a učební materiály. Jak jsem říkala na začátku, těch materiálů je v současné chvíli poměrně hodně a je lehko se v tom člověk ztrácí. Proto v té části učebnice a učební materiály máme nějaké doporučené takové top materiály pro různé věkové kategorie. Těmi věkovými kategoriemi mám na mysli nečtenáře a začínající čtenáře a potom mladší žáky, starší žáky a v neposlední řadě mládež, středoškoláky a dospělé. V těch materiálech na úvodní stránce najdete takový top materiálů, které si buď můžete stáhnout s proklikem tady přes náš portál, nebo je můžete koupit v knihkupectví nebo na nějakých e-shopech. Tady můžete vidět další ukázky nebo odkazy. A já mám tady pro vás připravené nějaké ukázky pro nečtenáře a začínající čtenáře, zejména i v první třídě, se skvěle hodí materiál Nečtu, nepíšu, učím se česky, který je zdarma ke stažení, jednak přes portál Inkluzivní škola nebo na stránkách Centra pro integraci cizinců. V materiálu najdete 10 základních témat, jako jsou informace ohledně dětí, jako já, to, co se týká osoby dítěte, jsou tam školní pomůcky, počasí, oblečení, jídlo, lidské tělo, město, vlastně ta témata, která obklopují děti. A každý ten materiál má v sobě nějaké aktivity, pracovní list, obrázky, i takové drobné dialogy těch komunikačních situací a jsou tam další doporučení na třeba výtvarné a pohybové aktivity. Dalším materiálem pro menší děti, konkrétně pro děti od 3 do 10 let, které se skvěle dají využívat na prvním stupni, jsou materiály KIKUS, čeština jako druhý jazyk. Tento materiál jsme adaptovali z materiálu KIKUS, němčina jako druhý jazyk a sestává se z kartiček, které můžete vidět v pravé části. Jsou také spíš karty, KIKUS karty, ve kterých jsou různé slovní druhy, jako jsou podstatná jména, jsou tam také přídavná jména, která jsou znázorněny robotem, kterému říkáme adík, jako adjektivum. Pak tam najdete slovesa, která jsou znázorněna panáčkem, kterému říkáme verbík. Dále tam můžete najít číslovky, nějaké drobné matematické symboly a také předložky. S těmi kartami se dá dělat spoustu věcí, krom toho, že se s nimi dá hrát pexeso a bingo a tahat si je z klobouku a tak dále, tak můžete ty karty využít také pro tvorbu věd a i různých sousloví, jako například červená jahoda nebo tři červené jahody. Tři červené jahody leží na pruhovaném talíři. To můžete složit z těch obrázků na fotce. Ten materiál se dále sestává z minikartiček, které mají jednak barevnou verzi a jednak černobílou verzi. V černobílé verzi jsou slova napsaná v češtině a je tam takový rámeček, který slouží pro zapsání v mateřském jazyce.
Metoda KIKUS cílí na rozvoj mateřského jazyka u dětí a na spolupráci s rodiči. Proto ty materiály, nebo v těch materiálech můžou děti s rodiči doplňovat ta slova v mateřském jazyce a dále si o tom povídat doma v mateřském jazyce, aby kromě češtiny rozvíjeli také svoji mateřštinu. Další částí tady toho celého setu jsou tři sady pracovních listů, které jsou odlišené věkem dítěte a pokročilostí. A zase tam můžete vidět jednak ty rámečky pro dopsání, tak tam můžete vidět jeden z principů češtiny jako druhého jazyka a to je barevné rozlišení rodů. Takže například tam můžete vidět ten svetr, ta čepice, ty kalhoty, to čepice. A samozřejmě v neposlední řadě součástí toho materiálu je metodika, kde se dozvíte spoustu skvělých tipů, jak lekci češtiny jako druhého jazyka poskládat. Další velmi častým materiálem je soubor učebnic Domino, český jazyk pro malé cizince, žlutý díl je první díl, následuje zelený druhý díl. Opět tam můžete vidět v obsahu taková základní témata, jako je ahoj, naše škola, moje třída, moje rodina, můj den, moje tělo, zase to, co obklopuje ty děti. V současné chvíli je také na trhu, kromě té učebnice, pracovního sešitu a metodiky, ve které bývá i CDčko z poslechy, ještě další materiál a tím je jazykové hry pro malé školáky, fonetické, lexikální a gramatické hry. Takže tyto dva díly, ještě autorka s další autorkou, doplnili k těm svým materiálům. Když se podíváme na mladší školní věk, takže děti třeba 8 až 12, tak pro nově příchozí se skvěle hodí prázdninová škola češtiny. Opět tam můžete vidět základní témata, různé křížovky, doplňovačky, rozdělování slov tematicky. Navazuje na to Hezky česky a Hezky česky 2. Tyto materiály jsou zdarma ke stažení. Dalším materiálem pro nově příchozí je takzvaný rodinný kurz, ve kterém najdete témata ze školního prostředí. Jsou tam témata ze školního prostředí jak pro děti, tak i pro rodiče, protože ten rodinný kurz v původním znění vypadal tak, že jsme paralelně učili děti i jejich rodiče. Takže v těch stejných tématech si něco našli jak děti, tak také rodiče. Tam ty se zejména seznamovali s podobou třídních schůzek, se zápisem do žákovské knížky, omlouvání dětí kvůli nemoci a tak dále. Součástí tady toho materiálu, který je zdarma ke stažení, jsou videosemináře pro učitele, které opravdu vřele doporučuju, protože tam najdete spoustu skvělých tipů, jak s tím materiálem pracovat. Novinkou z Centra pro integraci cizinců jsou materiály Česky raz dva, které jsou rovněž zdarma ke stažení. Najdete tam opět základní témata a kromě výukových materiálů pro děti, které teda v současné chvíli vznikly zejména pro děti, které mají ukrajinštinu jako mateřský jazyk, takže v těch základních materiálech můžete najít i instrukce psané v ukrajinštině nebo práci s abecedou a rozdíl, jak vypadají písmena v češtině a jak v ukrajinštině. Součástí těch materiálů jsou také materiály pro učitele, jak s těmi jednotlivými
pracovními listy pracovat a také nějaké rozšiřující aktivity k výuce, prostě doplňující materiály do výuky. Český raz dva zdarma ke stažení na stránkách Centra pro integrace cizinců. Pro takové pokročilejší děti na prvním stupni můžete využít materiál v učebnici Učím se česky Aquapark, což je druhý díl od stejnojmenné učebnice Učím se česky zoo, kde v té druhé části, takzvané pracovní učebnice, už můžete najít i pokročilejší slovní zásobu a také práci s gramatikou. Tady můžete vidět ukázku. A tak v neposlední řadě mohu doporučit zejména pro děti tak páté třídy učebnici levou zadní jedna, která teda původně je koncipovaná pro děti staršího školního věku, 13 let a starší, a zejména pro teenagery, ale máme velmi dobrou zpětnou vazbu s tím, že se to dá skvěle využívat i s dětmi třeba pátého ročníku, zase záleží na jejich mentálním vývoji. Nicméně jsou tam taková poutavá témata pro teenagery a je to velmi graficky povedené. V tom setu získáte učebnici, pracovní sešit a také se dá pořídit gramatická mini příručka a v neposlední řadě aplikace Česky levou zadní, kterou můžete používat zdarma i bez toho, když máte učebnici. Na stránkách Česky levou zadní potom najdete metodickou podporu v podobě manuálů, metodik k jednotlivým lekcím, doprovodné aktivity k lekcím a další třeba plakáty ke stažení a tak dále. Takže tolik k materiálům. Je jich samozřejmě mnohem více, mohli byste mě doplnit. Zatím tolik těch základních, které jsou skvělé a které se dají využívat. Učebnice nám jednak pomáhají v tom, co máme děti v češtině jako druhém jazyce učit. Nicméně velkou pomocí je kurikulum češtiny jako druhého jazyka, které si můžete stáhnout na stránkách cizinci.npi.cz/kurikulum. To kurikulum je pro základní vzdělávání, obsahuje 10 témat, zase stejná témata, nebo obdobná témata toho, co děti obklopuje, a to je škola, třída, město, příroda, stravování a tak dále. Ta témata jsou zpracovaná v podobě očekávaných výstupů. Zaměřují se ty výstupy na jednotlivé řečové dovednosti, jako je poslech a mluvení, čtení, psaní. V jednotlivých tématech najdete také zmínky o sociokulturní kompetenci, co by žáci měli znát z hlediska sociokulturních kompetencí v daném tématu. Najdete tam také minimum gramatiky, která je potřeba pro vyjádření v různých komunikačních situacích a také samozřejmě slovní zásobu. Práce s tím kurikulem může být pro začínající učitele trošku náročnější, nicméně mohou vám pomoci, nebo může vám pomoci metodická příručka, takový průvodce pro učitele Učíme češtinu jako druhý jazyk, který jsme zpracovali v organizaci Meta. Tam najdete 14 témat, ale vlastně spolu souvisí s tím kurikulem. A jednotlivá témata také najdete na portálu Inkluzivní škola v části Materiály pro výuku ČDJO. A ta témata z kurikula češtiny jako druhého jazyka najdete rozpracovaná do jednotlivých částí. Já to vám hned ukážu. Najdete tam například soupis dovedností.
Ten se vám může hodit, nebo můžete ho využít jako takový checklist, kde můžete kontrolovat jednotlivé cíle nebo očekávané výstupy a dosažené cíle při výuce češtiny jako druhého jazyka. Ten soupis dovedností je tam v úrovni A1, které to jsou ty tučně zvýrazněné věty, a potom pro úroveň A2, což je už je trošku pokročilejší, začáteční, když bych to tak řekla laicky. Můžete se na to podívat, v čem je ten rozdíl. Řekla bych, že ten nejdůležitější rozdíl je v tom, že na úrovni A1 nám hodně jde o porozumění, zatímco na úrovni A2 už chceme, aby děti více produkovali a sami říkali a sami používali slova a sami používali jednotlivé pády k vyjádření něčeho konkrétního. Například tady vidíte pro úroveň A1, zná příslovce místa, zná svou adresu, umí se zeptat na cestu za pomoci ukazování a kreslení. Oproti tomu ta úroveň A2 už je konkrétnější, že orientuje se význím řádu, umí používat sedmý pád na otázku, čím jedeš, umí se zeptat, kdy jede nějaký konkrétní dopravní prostředek. Takže ke každému tématu z toho kurikula můžete najít tento soupis dovedností, kterého se můžete řídit a můžete podle něj skládat jednotlivé lekce češtiny jako druhého jazyka. Dále u těch témat najdete kartičky. Kartičky v podobě takových pracovních listů, kde můžete vždycky najít k jednotlivým tématům obrázek, dále to slovo napsané tiskacím písmem velkým a tiskacím písmem malým. A pak jsme se snažili, aby u všech kartiček a u všech témat byla nějaká provázanost s gramatikou, zejména logicky, jak to patří, když je potřeba něco vyjádřit. Takže můžete vidět tady v tématu město, vesnice, instituce nebo místa ve městě, že tam je provázaný šestý pád ve větě jsem ve městě, jsem ve škole, jsem v parku, jsem v nemocnici. Ten třetí sloupec, no, respektive čtvrtý sloupec, můžete využívat k nějakému i vyvození té gramatiky s dětmi, že se můžou orientovat, můžou zkusit přijít na to pravidlo, co se s těmi slovy děje. Každopádně s těmi kartičkami můžete hrát různé hry, jako jsou Pexesa, chňapačky, vůbec přiřazování slova k obrázkům. Některé děti nebo některým dětem také bude dělat problém hledání velkého tiskacího písma a malého tiskacího písma, protože některá písmenka si hůř osvojují. Můžete kartičky využít k různému dalšímu třídění. Jako tady můžete vidět ukázku, kdy se kartičky třídily podle toho, jaký dopravní prostředek potřebuju k tomu, abych někam jela, nebo letěla, plula, nebo šla. A s tím souviselo potom i nějaká práce konkrétně se sedmým pádem, protože děti říkali, jedu autem, jedu metrem, ale jedu autobusem nebo jedu tramvají. A dále ty kartičky můžete využít i pro práci s gramatikou. Tady můžete vidět rozdělování těch kartiček k rodům, kdy modrá barva se používá pro mužský rod, červená pro ženský rod, zelená pro střední rod a my ještě používáme žlutý puntík pro pomnožná slova nebo množné číslo. Můžete rozdělovat ta slova, kdy právě potom na základě těch koncovek
si mohou děti vyvodit nějaké pravidlo, že teda slova, která mi končí na A, jsou všechna ženského rodu. Můžete kartičky používat i třeba k třídění sloves do jednotlivých konjugačních kategorií, které potřebujeme k časování. Například tady máte koncovky ovat, at, it, et, jet, nebo takové nepravidelné, to, jako jsou například psát a číst. Dále samozřejmě kartičky, které v tom přehledu témat najdete také odkazy právě k tomu rodinnému kurzu, jak jsem zmiňovala, a v jednotlivých tématech najdete další kartičky a další materiály. Například tady vidíte skládání místností ve škole na základě kartiček s písmeny. Další práce nebo další tip, co často využíváme, je, že se skládáme kartičky, obrázek a slovo a pak pracujeme s pracovním listem a děti si mohou své odpovědi kontrolovat právě v tom poskládaném přehledu. A v neposlední řadě nám všechny ty kartičky mohou posloužit jako podklad pro tvoření slovníčků, které to velmi doporučuji, aby si děti tvořily slovníčky a zapisovaly si slova ve své mateřštině, protože někdy i v pokročilejších tématech se může objevit, že třeba sami neznají to slovo ve své mateřštině. Součástí těch materiálů, kromě kartiček a soupisu dovedností, jsou testy pro jednotlivé úrovně. Ty testy vám mohou posloužit k tomu, abyste si ověřili, co jste v těch jednotlivých tématech s dětmi zvládli, co si dokázali osvojit, ale mohou ty jednotlivé testy vám posloužit také jako pracovní listy nebo jako doplňkové materiály, třeba ještě k učebnicím. A vidíte tam, že jsou tam různé úkoly od křížovek nebo přesmyček a i doplňování správných koncovek. Tak. Další materiál, který najdete v těch tématech, jsou pracovní listy k výslovnosti, ve kterých najdete různé aktivity, jak trénovat různé výslovnostní témata, jako je třeba přízvuk nebo měkčení a tak dále. A zrovna tady na tématu město můžete vidět využívání takzvané morzeovky, zase krátké, dlouhé samohlásky nebo doplňování hlásek a nějaké další typy. A samozřejmě ty kartičky se vám zase můžou skvěle hodit ke konkrétním aktivitám, které můžete vidět na fotografii, kdy k morzeovce děti rozdělovaly kartičky právě podle toho, kolik má slabik nebo jakou délku samohlásek tam v tom slově se najde. V neposlední řadě, kromě ještě dalších třeba odkazů na materiály, tam v těch tématech najdete e-learning Čeština 2, který Meta spravuje. Tam najdete 8 základních témat, zase, které vycházejí z kurikula češtiny jako druhého jazyka. Jsou tam různé doplňovačky, dokonce i ten e-learning mluví, takže si děti mohou poslouchat ta jednotlivá slova, mohou tam přetahovat různé obrázky a kromě slovní zásoby jsou tam také nějaké gramatická cvičení a trénink komunikačních situací. Je například zeptat se, kde něco je, nebo v tématu školy, zase jestli si můžu něco půjčit a tak dále. Takže to ještě souvisí s těmi tématy, souvisí tady e-learning Čeština 2. No a protože ale
čeština jako druhý jazyk ty děti nespasí nebo spasí, ale myslím tím, že nemohou chodit nebo nechodí pouze na češtinu jako druhý jazyk, tak je potřeba vnímat i to, že ty děti chodí do jednotlivých předmětů, chodí do předmětu český jazyk, který je odlišný od té češtiny jako druhý jazyk, a také navštěvují další předměty, jako je na tom prvním stupni prvouka, a vlastivěda a tak dále. Je potřeba si u toho uvědomit, že ten komunikační jazyk nebo vlastně to, co se učíme v češtině jako druhém jazyce, může dětem trvat 2 až 3 roky. Naučí se pojmenovávat různé věci, naučí se omlouvat, je to ta komunikace toho, že něco je bolí, něco potřebují, naučí se základní slovní zásobu. Že v předmětech, které děti navštěvují, je potřeba, aby prohlubovali akademický odborný jazyk. To trvá 5 až 7 let, někdy i více. A ten akademický jazyk je zejména výklad učitele, texty v učebnicích, odborná slovní zásoba, jako je například končetina, oproti tomu, co se děti naučí v češtině jako druhým jazyce slovo ruka, tak v prvouce nebo v přírodopisu se naučí potom slovo končetina. Takže to všechno je potřeba mít na paměti, že to, co se už naučili v češtině jako druhém jazyce, je potřeba ještě dál a dál prohlubovat ve smyslu té akademické slovní zásoby. A je také potřeba mít na paměti, aby každý učitel, který učí nějaký další předmět, byl nositelem té češtiny, aby vlastně skrze ten svůj předmět učil děti s odlišným mateřským jazykem češtinu. Spoustu inspirace najdete v části na inkluzivní škole, v části zapojení do výuky a materiály. My se společně podíváme zejména na část pracovní listy do předmětů. Spoustu informací tam najdete ještě mimo různé principy, my si nějaké ukážeme, ale to, co se nás teď bude týkat, jsou právě ty pracovní listy. Pracovní listy do předmětů pro první stupeň najdete jednak, tam vidíte část první stupeň, prvouka, přírodověda, vlastivěda, pak také v části český jazyk a literatura první stupeň. Já teď překliknu právě tady. Tak, překliknu tady přímo na inkluzivní školu, kde můžete vidět právě jednotlivé předměty. Pro ten první stupeň můžete najít, samozřejmě není to obsáhlé všechno, nesuplujeme žádné učebnice, v těch jednotlivých materiálech najdete i inspiraci, jak třeba ty materiály jsou vytvořené, jak k dětem přistupovat, a můžete si tam inspirovat. Já vám tady ukážu například materiál části dne, který se hodí pro předmět prvouka v druhém, třetím ročníku. Jednak tam v každém materiálu najdete cíle, jak obsahové cíle, to, co se žák nebo žáci naučí z hlediska obsahu v tom tématu, tak také jazykové cíle, co se naučí z hlediska jazyka a zejména češtiny jako druhého jazyka. Jednotlivé materiály také obsahují slovní zásobu, která se může hodit pro spolupráci učitele předmětu a učitele češtiny jako druhého jazyka, pokud to není jeden a ten samý člověk. A může se vlastně vytáhnout slovní zásoba z toho tématu, pracovat s ní v hodinách češtiny jako druhého jazyka, nebo naopak se předučit ten
tu slovní zásobu a děti si ji potom mohou přinést do hodin té prvouky. Dále v těch materiálech najdete vytipované jazykové struktury, protože pouze slovní zásoba nepomůže dětem, aby se dokázali vyjadřovat, takže jsou tam nějaké vytipované jazykové struktury, nějaké fráze, které v tom tématu mohou používat. Velká část materiálů se sestává z různých klíčových vizuálů. Vizuální podpory, práci s obrázky, práci se slovy, zjednodušené texty oproti učebnicím, se základní slovní zásobou, dotýkáme se pořád toho stejného tématu. Ty materiály mohou sloužit jak pro práci s celou třídou, kde jsou i děti s odlišným mateřským jazykem, nebo právě mohou posloužit do hodin češtiny jako druhého jazyka, kdy tam ten žák získá nějakou podporu a může potom ve třídě, v té kmenové třídě zažít úspěch, to, že rozumí a pracuje na stejném tématu. Takže můžete tady vidět právě nějakou tu konkrétní podporu pro žáka s odlišným mateřským jazykem, protože české děti nebo děti s češtinou jako mateřštinou to nepotřebují. Můžete tady v těch materiálech najít zase nějakou vizuální podporu, s kterou se dá pracovat. Spoustu těch materiálů bylo tvořeno tak, že se využívaly jak v předmětech, tak i potom v předmětu český jazyk. Ten hlavní princip je takový, že v prvouce se děti seznámily s tou slovní zásobou, už nějaký text četly a potom v hodinách českého jazyka s tím stejným textem pracovali. Například doplňovali nějaké tvrdé i do slov, které už si mohli přečíst v tom textu v prvouce. Takže takovéhle principy se tam uplatňují. Tak to je například tady materiál části dne. A já vám ještě ukážu jiný princip, nebo další principy práce. A to materiál z přírodopisu o motýlech. Tady můžete vidět zase nějakou podporu dětem s odlišným mateřským jazykem. Jednak je to banka slov, doplněná obrázky, dále jsou to vynechaná písmena, takže děti doplňují ta slova do předem vynechaných písmen, mohou si spočítat písmena a podle toho určit, které slovo tam patří, mohou využít i to, že je tam slovo napsané, nebo je tam napsané počáteční písmeno. To je jeden zase princip, jak pomoci se slovní zásobou už v konkrétních předmětech, aby děti měli možnost začít úspěch a naučili se tu konkrétní, tentokrát akademickou slovní zásobu. Dále to můžete propojit s výukou češtiny jako druhého jazyka, kdy děti mohou si doplňovat barevné puntíky zase podle rodů, nebo si mohou ta slova kroužkovat, jestli je housenka ženského nebo mužského rodu, jestli je list zase mužského rodu, tak tam doplní modrý puntík. Takže to je nějaký další princip. Tak zase je tam ten princip zjednodušených textů, práce s textem v podobě přečíst si odstavec, najít k tomu správný obrázek podle smyslu. Zase to můžete vidět v části 5, klíčový vizuál toho, co se děje s motýlem, jaké má stádia, jak je cyklus vývoje motýla. A k tomu, k těm jednotlivým slovům, zase doplněná slovesa.
aby dokázali se děti vyjádřit. Tak jsou nějaká další cvičení, jestli je to pravda nebo lež, zase ověřování porozumění, sloves obrázky, a to všechno může vést k doplnění slov do textu. Vlastně obsahem tady toho materiálu je, jak si motýl a rostlina pomáhají, jaké má motýl jednotlivá stádia. Takže tady jste se mohli podívat na nějaké principy práce konkrétně v přírodovědě. A když se ještě podíváme na nějaké materiály a typy v hodinách českého jazyka a literatury, tak na portálu Inkluzivní škola zase můžete vidět i nějaké odkazy na materiály, krom nějaké seznamování s terminologií, tak i práci s vyjmenovanými slovy, zejména s těmi frekventovanými, užitečnými na základě různých témat, tak tam můžete vidět právě ty materiály z prvouky, které byly nějakým způsobem uspůsobeny pro ještě práci v předmětu český jazyk. A také tam narazíte na odkazy na konkrétní práci s knihou, nějaké tipy, jak pracovat s literaturou a jak třeba to uspůsobit pro práci s dětmi s odlišným mateřským jazykem. Ještě jeden tip, zejména pro zářijové hodiny, kdy už vám tam třeba mohou přijít děti, nebo už tam máte děti, které základní slovní zásobu z tématu škola ovládají. Nicméně prázdniny jsou dlouhé, mohou spoustu toho zapomenout, tak máme ještě takových 5 materiálů v kontextu školního prostředí, které v sobě mají nějakou konkrétní úkoly do hodin českého jazyka. A vám to ukážu tady na materiálu školní pomůcky, který je určen pro práci s žáky ve 2. a 4. třídě. Zde tam najdete obsahový jazykový cíl. Najdete tam takový obrázkový slovníček, kdy kromě těch kartiček, jak jsem ukazovala, tady máme ještě sloupeček psace nebo vázaným písmem, zase aby si děti mohly spojovat ta jednotlivá slova, a také nějaké fráze, například tady v tématu školní pomůcky jsou zavřete knihy, přepište do sešitu, pišperem, a máte tam nějakým způsobem vizualizované, co se s tím slovem děje. Takže takovýhle obrázkový slovníček, a na to navazuje práce s tou slovní zásobou, jednak je tady nějaký text, zase popis obrázku, vybarvování podle instrukcí, křížovky, ale také třeba spojování slov dvojslabičných, trojslabičných, čtyřslabičných. A jak jsem říkala, tak je v každém tom tématu z kontextu školy nějaké propojení s pravopisem, zejména na prvním stupni. Takže tady můžete vidět do těch zase známých slov doplňování i podle toho, jestli jsou to tvrdé nebo měkké souhlásky. A pak nějaké pravidlo, jak píšeme pravopis UUU. A zase jsou tam slova a jsou tam vlastně i ty fráze, které byly v tom původním obrázkovém slovníčku. Zase doplňování. A tady možná znáte tady obrázek z hravé češtiny. Takže to je ještě další materiál. A
tím jsem se vlastně dostala k použití strojů, které vesměs všechny najdete právě na portálu Inkluzivní škola. A můžeme věnovat teďkon čas dotazům. Tak, tady se ptá, když nám do třídy přijde dítko, tedy nepolíbené češtinou, jak ho integrovat a čím začít? Abeceda obrázková, navázat přátelský vztah, já využívala překladač, děti se učí napodobováním ostatních. Dítko dostane asistenta pedagoga, jak ten by mohl začít s dítětem nenásilně začít. Tak. Rozhodně, jak říkáte, nenásilně. Právě na portálu Inkluzivní škola máme i odkaz na abecedu, abecedu karty písmen. Já vám to ještě ukážu. Tak rozhodně začít těmi tématy, z kurikula češtiny jako druhého jazyka, vzít si učebnici, pracovat s dítětem i v těch hodinách českého jazyka, dávat mu různé úkoly z češtiny jako druhého jazyka, ale samozřejmě se ho snažit i zapojit do chodu té třídy. Rozhodně využijte odkazy, které najdete tady v té části adaptace a klima školy. Tam najdete typy na práci s celým tím třídním kolektivem, jednak před příchodem toho dítěte, jak tu třídu na to připravit, ale také jak pracovat, když už tam to dítě je, při příchodu, jak mu může třída pomoct a jaké další typy třeba po příchodu. Rozhodně velmi, velmi pomáhá dětem, když se polepí třída různými slovy, to, co v té třídě je. Když se i polepí škola, můžete to právě zapojit jako práci s celou třídou, kdy děti dělají průvodce tomu dítěti, polepí jednotlivé části školy tím, že to je například tělocvična, může to třeba napsat i svým mateřským jazykem, pokud umí psát, prostě tak, aby se nenásilně seznamoval s prostředím té školy. Rozhodně téma škola je takový první, to, co je potřeba, to, co to dítě bude obklopovat, aby se dokázalo vyjádřit, že něco nemá nebo že ho něco bolí, že něco potřebuje. Takže tak. Takže určitě se podívejte do kurikula a do těch jednotlivých témat, jak jsem ukazovala. A pak další věc je, jste říkala abeceda, tak samozřejmě, pokud je to dítě v první třídě, je možné zpracovat obdobně, jako půjde celá ta třída. Nicméně dobrou zkušenost máme s učebnicemi z nové školy, to čteme a píšeme s Agátou, protože je tam hodně vizuální podpory, spoustu slov, které se těm dětem budou hodit a nebo můžete ten materiál nebo tu čítanku, slabikář, který budete používat, můžete doplňovat právě obrazovým materiálem, aby děti měly co nejvíc té vizuální podpory a učili se ta slova a učili se i význam těch slov, aby prostě tam nenacházeli slova jako fenikl a řeřicha, jenom proto, že zrovna trénujeme písmeno F. Dalším materiálem, který se vám může hodit, je tady abeceda karty písmen. Je to ke stažení v PDF-ku, kdy jsou to takovéhle karty
písmen, je zde doporučená posloupnost, na každé kartě písmene najdete nějakou základní slovní zásobu a navíc na každé té kartě najdete nějaké propojení s minigramatikou. Takže zase tady u písmene A můžete vidět, to je autobus, ten autobus, to je Afrika, to je abeceda, ta abeceda, to je auto, to auto. Takže zase jste mohli odhalit oblíbené rody, které jsou velmi důležité. Krom toho tam máte další zase propojení s tím vázaným písmem, aby minimálně děti to dokázaly přečíst, pokud už jsou třeba starší. Třeba když přijde dítě do 5. ročníku, tak je na zvážení, jestli je potřeba, aby se doučoval vázané písmo, nebo stačí, že píše tak, jak píše. A důležité je, aby to vázané písmo dokázal přečíst. K těm jednotlivým kartám písmene jsou potom ke stažení tady pracovní listy k kartám písmen, které mají vždycky 3 části, protože to je materiál, který autorka používala ve velké heterogenní skupině, tak tam byli i nečtenáři, začínající čtenáři, ale také deváťáci, kteří třeba přicházeli ze Sýrie a neuměli latinku. Takže tady můžete vidět A1, což je pracovní list pro ty nečtenáře nebo začínající čtenáře, zase se tam dotýkají těch základních slov. Pak je verze A2, což už jsou třeba starší, ale začátečníci. Můžete tam vidět zase ta slova a rozdělování do rodů. A pak je verze A3, která je už pro třeba starší děti, které toho zvládnou více. Takže takhle se dá pracovat s tou abecedou. Tak, teď se tady ztrácím v těch dotazech. Ještě jste tady zmiňovala obrázkovou abecedu, samozřejmě cokoliv, já hodně využívám modelínu a písmena, modelujeme písmena z modelíny a doplňujeme různými obrázky. Taky tady kolegyně zmiňovala překladač, samozřejmě pokud třeba i se to týká ukrajinských dětí, tak je skvělá aplikace, která se jmenuje Movap, kde jsou jednotlivé fráze zase z toho školního prostředí, takže určitě se na to podívejte. Tak kurikulum je orientační nebo je nějak závazné? Je orientační, samozřejmě je to doporučení toho, jaká témata do začátku volit, jaké výstupy můžete po těch dětech na té minimální úrovni chtít. Spíše to prostě proto, aby vás to vedlo. Může vás stejně tak vést učebnice s dobrou metodikou, kde vlastně všechna ta témata jsou. Tak. Tady problematičtější je i spolupráce s rodinou, která též nehovoří česky, když je dítku špatně. Samozřejmě je skvělé, když dítě se dokáže vyjádřit, co se mu děje, nebo ho to naučíme. Různé pomoc, jak komunikovat s rodiči, také najdete na portálu Inkluzivní škola, rozhodně zjednodušit, využívat prostě všechna možná gesta, překladače, pokud je to možné, i třeba mít dvojazyčné asistenty ve škole nebo tlumočníka na telefonu. Dají se přes NPI pořídit i různé přeložené dokumenty a tak. Tak, ještě tady bych dodala, že je důležitá psychická podpora. Často jsou ve strachu, nejistotě,
je snad ještě důležitější. Tak určitě moc děkuji za takový dodatek. Rozhodně snažíme se děti učit češtinu jako druhý jazyk. Já tomu v současné chvíli i říkám čeština pro přežití, aby prostě se děti dokázaly vyjádřit, dokázali porozumět tomu, co se děje kolem nich, každopádně netlačit na výkon. Nicméně, pokud máte děti v hodinách, v dalších předmětech, tak snažit se je co nejvíc zapojit, aby měli pocit, že pracují na tom stejném tématu, snížit nároky na ně, ale aby pracovali na stejném tématu, protože když by si tam sami měli doplňovat nějaká cvičení, tak je to velmi demotivující. Takže samozřejmě se nějak snažit je zapojovat a k tomu vám určitě doporučuji různé materiály z těch adaptačních aktivit. Jestli nejsou žádné další dotazy nebo jsem něco přehlídla, tak já vám moc děkuju za pozornost. V případě dalších dotazů se určitě neváhejte obrátit na nás do organizace Meta ohledně portálu Inkluzivní škola, který je velmi živelný. V současné chvíli tam vzniká celá záložka na podporu dětí z Ukrajiny, takže tam se určitě můžete podívat. Inspirujte se, kdybyste cokoliv nemohli najít, tak samozřejmě se mi můžete ozvat. Tady ještě nazdílím můj e-mail v případě, že by ten dotaz směřoval třeba na financování a organizaci, tak bych vás přeposlala někam dál. A tady ještě děkujeme. Taky děkujeme, jak se jmenuje ten překladač. Hned vám to tam najdu. Ten překladač nebo ta stránka se jmenuje Movap, protože v ukrajinštině je mova řeč. Tam například pro děti je takhle abeceda. Jsou tam i různá taková základní slovíčka pro děti i s omalovánkami. Mluví to jak v češtině, tak v ukrajinštině. Jsou tam i nějaké pohádky nahrané, také ukrajinské pohádky a jsou tam třeba i excesa na hru, hra z těch z té slovní zásoby. A pak je tady ještě ten slovníček, jak jsem říkala, jednotlivá témata, která najdete jak v češtině, tak v ukrajinštině. Tak to je tady ten mova. Přeju vám krásné léto a hodně štěstí a úspěchu ve vaší práci. Naschranou.